Kampol. Jeho žena Hanka má nové zaměstnání. Kateřina Kristelová a Tomáš Řepka chystají svatbu. Pavlína Kafková. Kdo jí udělal tuhle hroznou modřinu? A Anička Slováčková. Otevřeně o svém příteli. To všechno v dnešním Paparazzi s Kateřinou Kristelovou. Dobrý den, vítám vás u zbrusu nového pořadu Paparazzi. Jehož prostřednictvím nahlédnete do soukromých hvězd současných, minulých i těch budoucích. A stejně jako pro dobrého paparazzi fotografa, pro nás nezůstanou žádné dveře zavřené. A tak se společně podíváme do 13. komnat, kde celebrity ukrývají svá tajemství. Čekají na vás atraktivní reportáže z večírku, kde to opravdu žilo. Uvidíte, jak hvězdy vypadají v záři reflektoru, stejně jako doma v teplákách. Jirka Krampol je pro spoustu žen českým Belmondem a je vidět, že věk je v jeho případě prostě jenom číslo. Přes blížící se 80 pořád sportuje, trénuje mozek a je stále v jednom kole. Fitness je jeho druhý domov. Když to Jiřímu Krampolovi dovolí zdraví, tak zvedá činky a mučí tělo na strojích. Dřív hrával pravidelně tenis, letos měl ale úraz a tak má teď pauzu. Shodou okolností ten kolega, s kterým hraju, tak ten má stejný úraz jako já, taky prostě měl přetržený vazy a s tím se jako hrát nedá. Jirka cvičí léta a dobře ví, co si může a nemůže dovolit. Ví, které cviky dělají jeho tělu dobře a trenéra, jak sám říká, k ničemu nepotřebuje. Já cvičím proto, abych se takzvaně nerozpadnul. Dřív s Jiřím pravidelně cvičila i manželka Hanka. Kvůli zdravotním komplikacím se ho ale na čas musela vzdát. A tak alespoň doma jezdí na rotopedu. Já jsem byla na aerobiku dvakrát denně a bavila mě Bikram yoga. Posilovna teda míň, ale byla jsem hodně aktivní dřív. Jiří mu pomáhá pohyb i po psychické stránce. Rád se řídí moudrem, které ho zaujalo při návštěvě Ameriky. Ten den, kdy jsem si nezacvičil, tak se druhý den cítím hůř, než ten den, když jsem si den předtím zacvičil. Jo. Jirka je pořád plný síly, ale zároveň ví, že mu už není 18 a tak na sebe dává pozor. Sem tam vzpomíná na to, jak ještě nedávno skákal jako Jura. Byl asi 53, ještě jsem skákal z prvního patra do parakotoulu. Ty časy už jsou, ale ty tam. Intenzivně ale pracuje, hrát chce stále a čekají ho i nové projekty. Teď mám dělat jeden film od září a jeden v lednu nebo v únoru. To manželka Hanka, ta do práce nikdy moc nespěchala. Ani nemusela, její manžel jí do toho nikdy nenutil. Teď by ale zase ráda byla prospěšná. Já teďka budu mít pracovně od září takovou činnost, že s jednou paní, která teďka teda taky si zlomila kotník, takže teďka to je trošku odložený, ale budeme jezdit po domech seniorů a pomáhat nemocným lidem. Každopádně už to nebude práce, kvůli které by musela podstoupit plastickou operaci. Tak já už jsem na jedné úpravě byla kvůli jedné reklamě a teďka bych nešla do ničeho, protože to bylo strašně bolestivý. O Jiřím Krampolovi je známo, že se o sebe rád stará. Operací převislých víček ani novými zuby se netají a stojí se za názorem, že je to každého věc. Na tom nevidím absolutně nic jako že by to bylo blbý nebo trapný. Krampolovi byli vždy ostře sledovaným párem díky nejrůznějším kauzám. Jednou z těch největších je hospitalizace paní Hanky na psychiatrii. Vše ale nasvědčuje tomu, že se blízká na lepší časy. A bitva s Hančinými démony, alkoholem a léky je zažehnaná. Jen tak dál. Simona Stašová si nedávno pořídila novou lásku, čtyřnohou Fešandu Pepču. Ta se stala velmi rychle divadelním psem. Moc dobře ví, že na jeviště nesmí, ale že štěkání během představení není vhodné, to Fenka ještě nepochopila. Diváci jsou naštěstí tak zaujati Simoninými výkony, že je případný psí štěkot nevyvádí z míry. Pepču si herečka vybrala v mělnickém útulku a společnost jí dělá poté, co její dospělí synové vylétli z hnízda. Pondělí se k nám nastěhovali noví sousedé. Televize Barrandov začala vysílat seriál o příhodách obyvatel jednoho satelitního městečka. Mohli jste v něm zaznamenat spoustu neokoukaných tváří. A nás zajímalo, jak se k roli v seriálu dostali, jaké je jejich civilní povolání a co mají se svými postavami společného.
Tak takhle se k nám v pondělí večer stěhovali. Zázvorkovi, Sovákovi, Buriánovi, Geretovi, pan Jirásek a také mladý pár Marek a Lucie. Někteří z nich se herectví věnují už delší dobu, někteří ho studují a pro jiné je herectví pouze velkou vášní, které se naplno věnují vedle své každodenní práce. Třeba Jakub Mahel, který v seriálu stvárnil fitness trenéra Marka Holého, ten se dřív živil jako obchodní zástupce. Já celý život prakticky hraju lední hokej, teď už na to není takový prostor, ale do fitness centra si zajdu třikrát týdně třeba. Nějaké zkušenosti herecké jsou, ale takováhle velká role je poprvé. To Klára Košťálová, která v seriálu Sousedé hraje jeho partnerku Luci, se před kamerou odstla poprvé. A úplnou náhodou. Já jsem pracovala v castingové agentuře, která ten casting pořádala. A v mezičase mě tam vlastně nějak postavili před kamerou a si taky zahrála, tak jsem něco tam zkusila a pak mi volal Honza Musil, že teda budu hrát. Veterinář Jiří Burian, to je ve skutečnosti Pavel Landovský. Ten je sice původním povoláním číšník, ale už dlouhá léta hraje divadlo. Burian jako takový je hodný člověk, akorát má rád ženy, je záletný, to já tady rozhodně nejsem. Takže mi to dá hodně práce si to zahrát. Burianova asistenta Ríšu hraje Dan Ondráček. Přestože on, jako jeden z mála sousedů, je vystudovaný herec, nemá to v seriálu zrovna lehké. On je homosexuál, což já nejsem, takže je to pro mě velká výzva tohle hrát. Veva Marušak alias paní Zázvorková je určitě jednou z nejupovídanějších postav celého seriálu. A tak nás zajímalo, jak se jí učí její dlouhé texty. Texty se mě učí opravdu docela těžko, ale naučila jsem se učit třeba při relaxu na zahradě, nebo si sednu u potoka, krmím kachny a mezi tím se učím. I Pavel Betka, který hraje jejího seriálového manžela, pana Zázvorku, rád relaxuje v přírodě. Jsem sportovně založený, chodím hrát tenis a rád chodím jako pěšky do přírody, sbírám kameny, teda minerály. Takže mám doma nějakou sbírku. Tak. Terezu Sovákovou, tu hraje v seriálu Sousedé žena, která se i ve skutečnosti jmenuje Tereza. Dobrý den, moje jméno je Tereza Nekudová, v seriálu Sousedé hraju Terezu Sovákovou. Je to svobodná matka, která je na svůj věk trochu střelená, což je mi poměrně blízký. A co je pravdy na tom, že má Tereza Nekudová slavnou maminku? Moje maminka se jmenuje Jitka Smutná a musím říct, že všechno, co o té práci vím, jsem se dozvěděla hlavně o ní. A konečně nejstarším sousedem je děda Alois. Pro Jaromíra Holfajra je to první televizní role vůbec a moc si ji užívá. Tohle mě připomíná prostě tak, jak žiju já. S manželkou s námi bydlejí mladí, teda dcera s manželem a se synem, že? S vnukem. Takže je mi to velice blízké. Sousedé, nenechte si ujít nový seriál plný emocí na televizi Barrandov. A mým prvním hostem v paparazzi je hvězda televize Barrandov a taky hvězda nebezpečných vztahů Honza Musil. Ahoj, Katko, ahoj, zdravím taky diváky. Já bych tu hvězdu malinko, víš, jako... Ty hvězdou se. Jsou nahoře na obloze, ale děkuji, Ale ty určitě mezi ně patříš, mezi ty televizní rozhodně. Honzo, jak těžký je vůbec ten střet toho, že jsi známější a známější a potom s realitou, když to vyrovnáš? Jak v podstatě třeba snášíte s Kubou takový ten nápor popularity, teď speciálně po Sousedě? Je to zvláštní, protože za moji kariéru, kdy jsem si odbyl, já tomu říkám coming out vlastně ve známosti, v oblíbenosti, což bylo kdysi dávno před, to si vlastně byla úplně malá holčička, to bylo před 20 lety, tak to jsem si říkal, že se nic takového už nemůže vrátit. Mě překvapilo, že prostě i v takovýmhle století, v takovýmhle roce může nastat takzvaný comeback. A je fakt, že já jsem na to připravený, mně to je v celku jedno. Kuba, ten je tady v tomto duchu normální kluk, takže to vstřebává taky úplně normálně a vůbec to vlastně neřeší. Takže my si žijeme opravdu ty svoje životy naprosto normálně a lidi jsou k nám slušní, takže když nás někdo potká, hezky pozdraví, usměje se, uděláme fotku, takový ty hezký věci. Pojďme se trošku vrátit k Sousedům. Jak dlouho seriál vzniká? Jsme v jakýsi předvýrobě, to je přece strašně složitý pro televizi dělat v podstatě denní schéma, byť teda Sousedé
budou takzvaně venku, neboli přes televizní obrazovky venku čtyřikrát v týdnu. Je to tak? Ano, je to tak, říkáš to úplně přesně. No, dřina to je. Dřina to je, protože Sousedé se vlastně v měsíci bez 4 dnů, které jsou důležité pro přestavby, tak se točí vlastně pořád. Pořád se točí, točí se vždycky od rána do večera. Budíček ve 4:05 ráno. Přijíždíme domů v 10, v 11 večer. Mezitím ještě samozřejmě vztahy a takové ty věci, co se musí natočit. Je to nápor pro všechny herce, ale o tom seriály jsou a o tom je potom a svědčí o tom taky oblíbenost, že se vlastně lidé na nich zaciklí a oblíbí si. Kdo je hvězdou Sousedů, Honzo? Seš to ty a Kuba? Ne, anebo ne, se ne, mylně některý média domnívají, kteří o tom takhle píšou, že jste to vy dva, přitom je tam spousta lidí. Já si myslím, že tam jsou hvězdou všichni ostatní, kromě nás, protože my jsme známí ksichty a my vlastně nemáme čím přebíjet ty naše v uvozovkách neherce, protože my tam máme samozřejmě pár herců, ale méně známých, nehráli v seriálech, nehráli v televizi, hrají na divadle. A já si myslím, že opravdu hvězdou je každý ten člověk, který má svý oblíbence. A to si myslím, že každý divák si oblíbí někoho, protože my jsme to vyrovnávali tak nějak jako generačně a samozřejmě vyrovnávali jsme ženy, muže. Takže myslím si, že každý si tam najde svý, ale kdybych to vzal na sebe, tak samozřejmě a teď, ať mi odpustí všichni mý kolegové, tak já si myslím, že paní Zázvorková, to je prostě středobod vesmíru. Objev tam, naší kde je prostě drbna, tak drbna to je prostě naprosto doslova do písmene hvězdou, protože tam má přehled úplně o všem. Jak probíhaly castingy? Castingy byly naprosto veřejný. Je pravda, že jsme prostě dali na naše obrazovky informaci o tom, že probíhá casting. Je pravda, že jsme neřekli, že casting na seriál. Ale to byl úmysl, protože my jsme nechtěli těm lidem říkat na začátku, o co jde, aby nebyli svázaní. Přesně, měli by prostě obavu, a protože my pracujeme hodně s komparzem v televizi, protože máme hodně pořadů, kam chodí publikum, tak to mohlo vypadat takhle. No a ve chvíli, kdy jsme si vybrali ty naše osobnosti do toho seriálu, tak teprve posléze, když jsme se zeptali, jestli mají čas, jak se umí vyvázat ze svých občanských povolání, z rodin a podobně, tak jsme jim teprve řekli, že jde o seriál. A bylo to hrozně hezký, že vlastně spontánně někteří z nich museli zrušit dovolenou, museli opravdu dát výpovědi v práci a podobně. Změnili si svoje životy a šli do toho a myslím si, že to je fajn. Honzo, tolik zatím k Sousedu. My se podíváme na další reportáž a pak se k tobě ještě vrátím. Dobře. Anička Slováčková patří k celebritám, které kolem svého soukromí nemlží. S přítelem Filipem chodí už půl roku a před veřejností ho rozhodně neskrývá. Jejich lásce přijí i Dáda s Felixem, kteří mají Filipa už dávno dokonale proklepnutého. Viděli se už ještě dávno, jsme se viděli my dva, protože oni právě u nich kupovali hodně pizzu od kluků, takže ty jsou z něj nadšený. No. Přítel Filip je majitelem pizzerie, do které Anička i její rodiče rádi chodí. A protože Anička ráda vaří, mají s partnerem hodně společného. Bydlím kousek od jejich pizzerky, takže vždycky, když jsem šla domů, tak jsem šla přes ně a nějak to tak jako vyplynulo. I přesto, že má Filip k jídlu blízko, není to on, kdo z nich dvou stojí u plotny. Vařím spíš já, protože on je furt v práci, ale když už může vařit, tak to stojí za to. To, že si Anička vybrala partnera mimo svůj obor, to je u ní skoro pravidlo. Kdybych chodila s někým jako z mojí branže, tak by jako rozuměla spoustě věcem, co se týče zkoušení, jak je to náročný a podobně. Ale zase na druhou stranu mě to takhle asi vyhovuje víc. O vysněném princi sice nemá jasnou představu, rozhodně ale ví, jaký by její partner být neměl. Aby byl ješitnej, egoistický a zlej. Anička je teď pracovně velmi vytížená. Hraje v divadle, připravuje se na muzikály a chystá se na svou roli v seriálu. Takže na úvahy o tom, že by si pořídila rodinu, zatím nemá čas. Mám s nima jako dobrý vztah, mám děti moc ráda, ale myslím si, že ještě si můžu chvilku počkat. Její bratr Felix má dva syny, Anička je tedy dvojnásobnou tetou. No, musím se přiznat, že když se mu narodil první syn, tak jsem hlídala víc než teďka toho druhého. A mě hrozně mrzí, že právě oni už nebyli v Praze, takže úplně nemám kdy čas. Když to ale náhodou vyjde, hlídá Anička ráda. S bratrem mají hezký vztah a také spolu v poslední době tráví mnohem víc času. Teďka naopak ještě líp spolu vycházíme, protože jsme spolu i v jiném muzikálu, který se teďka zkouší, má premiéru v září. Takže si tak jako radíme vzájemně, nejvíce je to hrozně hezký. Bohužel, jejich rodiče Dáda a Felix už při sobě tak pevně nedrží. A to je pak poměrně těžké věřit v lásku na celý život, když se vztah těch, kterých si nejvíc vážíme, pomalu rozpadá. Já si myslím, že existuje vztah na celý život,
co se týče nějakého kamarádství a přátelství. Je to strašně těžká otázka, asi existuje, no, ale musí se oba dva hodně snažit. Je David Kraus zasnoubený s tenistkou Barborou Strýcovou nebo ne? Slavný páreček spolu randí už 3 roky a tak by nebylo nic divného, kdyby pomalu začaly znít svatební zvony. Když paparazzi týdeníku Exkluziv načapali tenistku se zásnubně vypadajícím prstenem, začaly se obě zamilované hrdličky vykrucovat, že svatba rozhodně není na pořadu dne. Nejdřív musí moje žena vyhrát Grand Slam a já si chci zaspívat v Carnegie Hall tak 15krát za sebou, tvrdil David. Pokud by to tak bylo, tak svatba nebude nikdy a to se nám tedy nezdá. Znáte to, nikdy neříkej nikdy. Milan Drobný si po svatbě užívá svou třetí a jak říká snad i poslední manželku. Zamilovaný pár má za sebou i takovou menší svatební cestu. Nic jim tedy nechybí ke štěstí. Nebo snad ano? V médiích se objevily nepěkné zprávy o dceři Milana Drobného. Měla být v léčebně, kde se prý snažila vyhrát nad alkoholem a dokonce snad i nad drogami. Vše je ale nakonec jinak. Dcera Míša je úplně v pořádku. V léčebně se stará o svého partnera, který prodělal velmi těžký úraz. My ani nevíme vůbec, co se stalo, protože on spadnul a ze žebříku díra do hlavy, že jo. Helikoptéra, operovali ho nejlepší odborníci ve vojenský. Od listopadu je tedy její přítel v péči lékařů. Míša sama kvůli tomu přerušila svou novinářskou práci a naplno se věnuje péči o něj. A díky pokrokům, které Jirka dělá, věří v optimistickou prognózu. Teď se učí psát levou, protože pravá strana ještě není v pořádku. No. Zdá se, že odhodlání a výdrž jsou v rodině Milana Drobného dědičné. Jeho syn Milan sám cestuje po celém světě. Krásně fotí, plánuje knihu a mluví hned několika jazyky. No teď jde na sever zase do Norska, kde ještě vesnice, kde nikdo ještě nebyl, tak tam jede úplně sám, takhle on si vždycky někde vydělá, kuchá ryby nebo letí zase na co si na tu cestu dál a dál. Milan junior je tady velký dobrodruh a rád cestuje i jeho otec, i když už má rád své pohodlí. Proto taky s Danou prodali své domovy, aby společně mohli žít v krásném domě v Kralupech nad Vltavou. My jsme byli půl roku spolu, tak se namanul tenhle ten barák, no ale to zas bylo dost brzo. Jako jsme se tak jako moc neznali, ale už za 3/4 roku bylo celkem jasno. Bazén, velká zahrada, vinný sklípek, vířivka, luxus pod jednou střechou. A podívejme se, Milan tu má dokonce i svou trucovnu. Nebo že by to byl jen přístřešek pro návštěvy? Tady je taková chatička, jako kdyby tam se někdo napral hodně, takže může jít sem spát. O zahradu se stará hlavně manželka Dana. Když Milan mluví o jejím zahradnickém koníčku, je na něm vidět, jak moc ji obdivuje. Mám právě čas i teda na koníčky, jako je sport, anebo i na ženu, která jede se mnou třeba na kole nebo na tenis, takže to je fajn, že strávíme spolu i ten čas, kdy já bych byl po tom zpívání. I když Milan může působit jako drsný chlap, ve skutečnosti je to velký romantik a umí být i originální. Třeba žádost o ruku pojel opravdu netradičním způsobem. Jsem řekl, je to na stromečku. Hledej. No a bylo to na stromečku, no a našla to, tak jsem říkal, hele, my teď letíme na Zanzibar a bylo by možná dobrý, když by jsme spadli s tím letadlem, tak aby to bylo už takový, jako že jsme spolu. Milan prostě nezná slovo nuda. Často vezme do ruky kytaru, maluje, trénuje na klavír a už se nemůže dočkat, až se zase postaví na pódium. A udělali jsme nové seskupení akustických kytar a pořád jsme Milan Drobný a kapela Na drobno. A tohle seskupení už brzy budete moc vidět v akci. Pánové totiž plánují turné po celé České republice. Stále je s námi ve studiu Honza Musil. My jsme si dokonce vzali skleničky se šampaňským, takže v závěru tohoto vstupu si připijeme. Honzíku, slyšel jsi, pan Drobný měl třetí svatbu.
No a ta paralela pro mě jako pro moderátora je jasná. Ty jsi měl taky třetí svatbu. Před rokem. My budeme mít 9. září s Kubou výročí. Ale ono je jedno, kolik je svatby. Ono je důležitý, že ta svatba je opravdová, že ji chceš a já ti to vrátím, jo? Já vím. Když vezmu časopis exkluziv, tak když jsem viděl na stánku, ale hrozně vám to slušilo. Děkujem. Takže chystáte svatbu nebo nechystáte? Nebo jak? Povídej, přiznej se. Přiznám se, že zatím ne, ještě asi netroufám. Mě by právě docela zajímalo, kdy se stalo to zásadní u tebe a u Kuby, ani ne tak žádost o ruku, ale že jste si řekli, jo, tenhle člověk mi za to stojí a klidně stojíme za to po třetí a zkusím ho nesklamat. Ono to bylo taky hrozně spontánní, ale vím, že někdo z našich přátel nadnesl otázku, jestli se vezmeme a o mě bylo už známo, že jsem říkal, že už úplně zrovna nechci, jako jo, protože dva vztahy, dvě zkušenosti, žena, muž a Kuba hned spontánně řekl, no jasně, že se jednou vezmeme. A v tu chvíli prostě mě se tady tak nějak jako zablikalo a vím, že večer, když jsme přišli domů, tak já jsem říkal, ty se chceš jako ženit, ty se mě chceš brát. A on říká, to když tě miluji a mám tě na celý život, tak jo. Takže tam jsme od té chvíle začali spolu o tom mluvit a vlastně zhruba po 3/4 roce opravdu jsme se vzali. Honzo, ty seš ikonou pro geje i vlastně pro kluky, který se nějakým způsobem hledají, bojí se coming outu a hodně se na tebe odvolávají. Ať už jsou to mý kamarádi nebo lidi, co mě i anonymně píšou na Facebook, že tě mám pozdravovat, nebo na Instagram. Jak vnímáš tuhle tu svoji dost zásadní životní roli, do které jsi se dostal, aniž by si o to nějak zvlášť stál? Já si myslím, že to sdělení ono vycházelo ze mě, protože já jsem prostě už nechtěl lhát sám sobě a veřejnosti a nechtěl jsem se skrývat pořád za otázky, kdo je ta žena vedle tebe, ať byla brunetka, blondýna, to je úplně jedno. A já jsem si řekl tenkrát se svojí rodinou, že prostě půjdu s pravdou ven a to je ten základ. Já si myslím, že to je odpověď i na to všechno. Člověk by měl žít sám za sebe a sám pro sebe. A jakýkoliv schovávání vlastně nemá cenu, byť si myslíme, že nás odsoudí rodina, přátelé v práci. To není pravda, protože pokud kolem sebe budeme mít kvalitní lidi, tak ty kvalitní lidé to dřív nebo později pochopí. Takže Kačko, hodně štěstí, hodně zdraví a úspěch. Děkuju. A Honzi, kdyby někdy byla ta svatba, přijdete s Kubou? Určitě rádi, určitě rádi. Tak slyšeli jste to, jo, slyšeli jste teďka Kačku. No a zatím to bylo jenom tréninkový, ale vy se právě teď můžete podívat, jak jsem vypadala já a Tomáš Řepka jako ženich při focení pro exkluziv. Katko, proč jste se dnes oblékli do svatebního? Dobrý dotaz. Fotíme titulku exkluzivu magazínu, který máme doma jako hodně oblíbený. A mě připomíná takový ty prestižní zahraniční časopisy, kde je ta křídová, lesklá, krásná obálka. A jakákoliv titulka, si myslím, že docela hezká výzva. Tak jsme se shodli, že do toho půjdeme. Nicméně jsem si, Tomáši, nevšimla, že byste měli stejné prstínky, nebo už máte úplně stejné prstínky? Máme stejné prstínky, máme. Máme a jáhle jako na potvoru jsem si ho zapomněla vzít. My jsme si ve Vatikánu, kde jsme byli na zamilovaném víkendu, jednom z našich prvních, tak jsme si tam koupili stejné prstínky a já jsem jako na potvoru si ho zapomněla vzít. Já ho jsem prostě, ano. A byl to už nějaký příslib do budoucna, Tomáši? Tam už proběhlo třeba nějaká žádost, nebo to bylo jenom takový jako začáteční? No, žádost zatím neproběhla, ale v brzké době proběhne. Takže my už víme teda něco víc? Samozřejmě, asi se to neměl bych to říkat, ale řekl jsem to. Já se těším. Máte plány? To se můžu zeptat? Nějaký miminko třeba nebo něco? No, tak miminko asi ne. My máme, já si myslím, že máme hodně dětí. Máme hodně dětí, takže... My jsme taková ta patchworková rodina, že to je fakt slepovaný a mě to vlastně takhle baví. Jak vlastně fungujete jako pár? Kdo je takovej, že má to poslední slovo? My se tak jakoby vzájemně doplňujeme, takže já můžu teda říct za sebe pade na pade, co říkám? Já úplně stejně skoro mám pocit, že ty máš nějakou převahu, ale on je velmi dominantní osoba. Dle mýho úsudku osoba nemanipulovatelná, takže já si myslím, že bych ho neuměla nastrčit do nějaký škatulky, kde by se mu nelíbilo, rozhoduje se sám a bude se rozhodovat celý život sám. Vy jste byli zvyklí na nějaký mediální zájem a teď to teda docela asi je náročnější. Jak to zvládáte s tím bulvárem v patách? Nás to svým způsobem ani nezajímá, jo. Já chápu novináře, paparazzi, že tyhle věci dělat musí, je to jejich práce, ale my nejsme ty typy, který to vyhledávají. Když je ten tlak neúnosný a psali se kraviny jednu dobu na jaře, tak jsme měli tendenci se proti tomu nějak vyslovit, protože to trošku připomínalo štvanici, ale žít se v tom dá. Tomáši, vy chystáte knížku? O čem bude? Je to o mém životě, o vysvětlení různých situací, který jsem zažil. Vyjadřuju se k novinářům, ke kauzám, který proběhly, bavím se o dětech. Je to nejvíc nadřeň. Je to přesně tak, je to opravdu nadřeň a
vlastně tam vlastně všech vysvětluju ty věci, které jsem do téhle doby jakoby neměl možnost vysvětlit, tak tam to dávám na pravou míru. A jste i tady připraven, že budou útržky z knihy v novinách a bude se kolem toho tvořit omáčka? Samozřejmě. Já nakonec jsem za to i rád, protože opravdu tahle ta kniha je taková ta opravdová a já už se na ní těším. Osobitá modelka a moderátorka Diana Kobzanová se pro toto léto rozhodla vyměnit kanadské Calgary za Česko. Jak je ovšem pro Dianu typické, původně odpočinkové prázdniny se rychle změnily v prázdniny hektické. Vždycky přijedeme zhruba na 2 měsíce, ale ono to vždycky hodně uteče, protože člověka, který rok není, tak musíte oběhnout úřady a doktory a preventivní kontroly, takže to uteče, užíváme si hlavně rodiče, protože samozřejmě na ně přes ten rok, když žijeme v Kanadě, není tolik času a zase tolik se nevídáme, takže spíš se to všechno jako motá kolem rodiny. No. Letos musela Diana řešit i jednu smutnou věc. Zemřela jí milovaná Fenka Mia. Na její počest se rozhodla uspořádat dobročinnou sbírku. Takže jsem si říkala, tak natisknu milonu na plátěný tašky a uvidíme, třeba si to někdo koupí a výtěžek z toho bychom dali na organizace, které se starají o psy bezdomová nebo psy, který prostě zbyli třeba po páničcích, kteří zemřeli. Neobešlo se to ale bez komplikací. Já jsem si myslela, že když dělám dobrý skutek, takže vytisknu tašky, ty prodám, pak vezmu prachy a ty někam odvezu. A právě mi faninky říkali účetní nebo daňový poradkyně, že vlastně to není tak jednoduchý, že v podstatě i na to se vztahují pravidla a zákony. Nakonec se Diana spojila s nadací Nejen srdcem. Tašky jsou na světě a mají velký úspěch. Vyprodali se úplně všechny a tak možná dojde na další předměty s portrétem My. Diana tento týden překvapila nejen své fanoušky na sociální síti, ale především svého partnera Michala Frolíka. Pořídila totiž nového rodinného mazlíčka, štěňátko Bibi. Já jsem vyrůstala se psama. Vlastně Miu jsem měla 10 let a i naše malá byla na psa zvyklá. Doma myslím, že teda bude dusno asi, protože pes je starost a s tím cestováním je to prostě složitější, než když člověk žije na jednom místě. A pak, když chceme jít na dovolenou, tak zase třeba není úplně jednoduchý sehnat místa, kam se dá se psem, tak zase musíme řešit, kdo nám ho pohlídá nebo kdo nám ho třeba převeze do Čech. Takže jakoby mít psa, když žijete takhle napůl v zahraničí, je to náročný, chci, aby i malá se psem vyrůstala. Myslím si, že pak ty děti mají lepší vztah ke zvířatům. A já jsem taky měla svého jezevčíka, když jsem byla malá. Mým druhým dnešním hostem je módní guru a zakladatelka školy stylu Alenka Šafratová. Alenko, ahoj. Ahoj. Alenko, ty budeš naší tradiční rubrice, kterou dneska otvíráme poprvé, vždycky hodnotit outfity celebrit, a to českých celebrit. No to ještě nevíme, podle toho, jak je budu hodnotit, čo? Tak je můžu šlapnout vedle a je po kariéře, takže uvidíme. O tobě se ví, že máš vytříbený styl a hlavně, že i ty sama styl učíš. Ačkoliv mě napadá, dá se vůbec styl naučit? Ne, na to se mě ptá strašně lidí. Já si myslím, že styl se samozřejmě dá naučit. Někdy je to teda práce na spoustu hodin a dní a někdy i let. Co se hůř odnaučuje, je špatný vkus. Mm. To je peklo. Ale myslím, že styl se dá celkem dobře do té hlavy dostat. Tak já poprosím naší režii o první obrázek, který budeme s Alenkou komentovat, respektive samozřejmě především Alenka. Štěpánka Duchková, Alenko, to je tvář naší televize a počasí. Já si myslím, že Štěpánka se podle mě jako dáma v podpatkách a v šatech už narodila. Podle mě už v porodnici jako šla nohama napřed a to byly podpatky, potom šly teprve nohy. Takže já jsem se s ní jednou bavila a ona říkala, že si myslí, že už má tak zkrácený šlachy na lítkách kvůli těm věčným podpatkům, ale to je prostě pro mě jako dokonalá žena, takže zaplať pánbu, na tady té fotce vidíte, že nevím, jestli si vzala k srdci to, co jsem jí kdysi řekla na nějakém školení, který moderovala, a bavili jsme se o nutnosti nosit tělové silonky. Zaplať pánbu, tady je nemá, takže doufám, že jsem aspoň trošku zapůsobila a konečně už pochopila, že tudy cesta nevede a že pan Špaček není taky vševědoucí. Tak jo, pojďme na outfit číslo 2. Koho pak tam máme? Tak a to je Alice Bendová. Taky samozřejmě tvář naší televize, moderátorka, naší show Farmář hledá ženu. Jak se ti líbí tohle, Alenko? Alice je neskutečná sexbomba, to všichni víme, že jo, kdo má to všechno
ten charakter, myslím, samozřejmě. Ale tady ten outfit je evidentně volnočasový, takže to nemusíme hodnotit, jako že nemá podpatky nebo něco podobného, o to tam nejde. Je tam o jednu vychytávku, která nedělá dobře žádný ženský. A teď je to trošku odborný, tak doufám, že mě za to neuškrtíte, ale to, co má na těch šatech dole, tomu se říká pevný spodní lem a dělá to takovou obrovskou, místo zadku, jako obrovskou kotelnu. Takže, a to nepomůže nikomu, ani když ji tam nemáte, tak se vám tam vyrobí. Takže prosím vás, dámy, jestli máte cokoliv doma, co má tady takhle pevný lem, tak to prosím vás okamžitě vyhoďte. Dobře, pojďme na trojku. Takzvaně outfit číslo 3, Adam Mišík. A mně se Adam líbí. Mně se hrozně líbí. Že? Já když jsem viděla tuhle fotku poprvé, tak jsem si říkala, jak strašně vlastně se mi líbí chlapy, který mají dobře padnoucí oblek a že je úplně jedno, jestli jim je 15 nebo 115, a budou vždycky dokonalí. A on je prostě nini. Dobře, poprosíme další outfit. To je Adéla Gondíková, říkám to správně. Takhle mě trošku přišla jak Míša Nosková z dálky. Je to Adéla Gondíková, ano. Adélka je pro mě naprostou záhadou. To je tak krásná ženská. V životě bych jí nehádala věk, který má. Je prostě nádherná, má krásnou postavu, má úžasný charisma a vždycky se oblíkne, ale jako trotl. To je taková škoda, protože když se někdo neumí, když někdo nemá vkus a oblíká se jako hastroš a je to pitomec, OK, to je fajn, to jde ruku v ruce, to už se tak někdy jako podaří. Ale když je někdo vlastně úžasný a vypadá jako pitomec jenom kvůli oblečení, tak mi to přijde smutný. To je jako to, a co je teda primárně špatně na tom? Zaprvé jakoby divná barva, ta červená má prostě blbej odstín. Aha. Já vím, že tmavovláskám červená sluší, ale tohle je prostě jako zvláštní odstín. A hlavně střihy. Na ty rukávky to je prostě šílený, to je takový rukáv, nerukáv. A ty kalhoty jsou naprosto příšerný, ty jsou jako úplně, já nevím, jestli to jsou jako tepláky, nebo co to mělo být. Mají blbou dílku, ty boty jsou k tomu blbý, jakže to zkracuje nohy. Chudinka vypadá jak trpaslík. Hrozně. Ona si to fakt nezaslouží. Některý lidi si to opravdu zaslouží, ale ona ne. Tak a tady máme pana ředitele Jaromíra Soukupa a naší hvězdu televize Barrandov Kateřinu Brožovou. Já si myslím, že tohle je jako klasická ukázka českého Hollywoodu. Já neznám jiný pár, který by mohl zazářit i na hollywoodském koberci slávy, protože tohle oni jsou jako dokonalí spolu. To je a tady takový... je ten oblek padnoucí, že jo? Mám ano, pocit, ano, ano. Ten přesně nedělal prostný, takže ten je fajn. A Kačka je jako... na svůj věk prostě neskutečná baba, já se na ní nemůžu ani dívat. To byla Alenka Šafratová, módní guru a stálice v naší rubrice. A vy se dívejte, pořád Paparazzi pokračuje. Nahé fotky a žádost o ruku až z Itálie. Soudkyně Barbara Pavlína Kafková má s muži kříž. S fanoušky nerandí a ostatní muži nestíhají její tempo. Je tedy v jejím životě místo pro nějakého partnera? Z Itálie mě přišla nabídka k sňatku. I takovéhle zajímavé návrhy chodí Pavlíně Kafkové. Jsou ale fanoušci, kteří svoji přízeň přeženou a klidně je odešlou i fotografii svého mužství. To ji nepošle, že? Ale to ji pošlu, samozřejmě tam mi dá pokutu a tak jsem si to nějak představovala. Nicméně omluvy přišly, že? Takže to přijímám a toho člověka neblokuji. I když se na nahé mužské tělo zlákat nenechá, sama s nahotou problém nemá. Nahoře bez, tak... To ano, to si tak osmělím. Osmělila jsem se před časem, teď nevím, teď si sama sebe představuji v Sardinii. Tam se Pavlína chystá na dovolenou. Zkazit si ji prý rozhodně ničím nenechá. Oddech si vždy užívá naplno. Já si snad ani nevzpomínám, že bych měla nějakou nejhorší dovolenou, protože já jsem pořád v pohodě, mám pocit. Muže si Pavlína od těla nedrží. Jak sama říká, problém mají spíše oni. Veliký obdiv diváků a Pavlíninu chuť pracovat každý příliš nevydýchá. Partnera není těžké si najít, ale je to těžké pro toho partnera. Ne každý to vydrží, to tempo. A že to tempo opravdu drží vysoko. Při divadelním představení dokonce přes chybu kolegy dokázala dohrát svoji roli. A takováhle modřina z toho pak vznikla. I přes časté žádosti o rande si raději hledá muže jinde, než v řadách svých fanoušků. Kdybych šla tedy s jedním, i když bych tedy ten čas našla, tak pak by se mohl cítit ten druhý, ten třetí,
velmi špatně a třeba by mi to mohl také vytýkat, takže já si opravdu držím soukromí a pokud čas najdu, tak jdu se svým synem velmi ráda. Málo kdo ví, že Pavlína má velmi pohledného syna Jindřicha, a to s hercem Vlastimilem Fischerem. Diváci ho znají jako soudce Alexandra. Když se lidi rozcházejí, tak vždycky to je kvůli něčemu, nebo prostě proto, že si přestali rozumět a tak dál. A i když se ty naše cesty rozešly, tak si myslím, že spolu vycházíme velmi dobře. Volný čas, tedy když už nějaký najde, tráví ráda cvičením jógy nebo relaxem u moře. Někdy se jí plány ale rychle změní, třeba jako při nabídce být hvězdným hostem v novém seriálu televize Barrandov Sousedé. Já jsem ještě včera, když jsem měla domluvené koně a jízdu na koních, nevěděla, že dnes tady budu takzvaně v pracovně, ale přišla jsem moc ráda, koně jsem odvolala. Jestli bude Pavlína zase zapřísnou, nebo naopak ukáže divákům svou příjemnou stránku, na to si budete muset ještě počkat. Jak sám o sobě s oblibou říká, je menšina v menšině. V poslední době zaznamenal velký boom. Naspíval úspěšnou písničku, plánuje pompézní svatbu a dokonce prý i potomka. O kom je řeč? To prozradí Lucie Šprinclová. Přes 5,5 milionu zhlédnutí. Takový úspěch měla na YouTube písnička Bloudím, kterou naspíval Jan Benděk a Markéta Konvičková. Už teď připravují pokračování klipu s názvem Toužím. Fanoušci se můžou těšit už 3. září. Koncertování ho čeká po celé Evropě, a tak po dovolené v Tunisu a Chorvatsku už musí pěkně zapadnout do pracovního nasazení. A teď mě čeká Krumlov český, pak Teplice, pak Anglie mě čeká, takže jezdím třeba i do Belgie, do Holandska třeba nebo do Německa. Čeho se ale fanoušci jen tak nedočkají, je Honzovo registrované partnerství s Lukášem. A ani plánované hoštice se nakonec nekonají. Já jsem v hošticích nechtěl mít svatbu, já jsem chtěl mít něco romantičtějšího, něco prostě stylového. Aby se partneři o místě nehádali, vyřešil to Hotmincí. Já jsem byl pana, on byl orel a pořád padala pana, takže 3x jsem vyhrál a svatba bude jinde než v hošticích. I po 4 letech jsou oba stále zamilovaní, přesto na sebe občas žádlí. Já jsem asi takový ten hodně výbušný typ, který když vidí, že prostě za ním přijde nějaký kluk a třeba jako ho chce nebo takhle, tak já prostě jsem schopný jít a uškrtit ho. Honza se nám vyslovil i k tomu, co on a promiskuita. Přece jen má okolo sebe spousta krásných chlapů. Jak ale říká, toho pravého už našel. Já jsem zrovna takový ten typ, co má tu věrnost rád já nejsem zrovna ten typ, kde by někde zahybal. Kluci spolu vydrželi i přes všechny nepěkné články o Lukášových dluzích, eskortních gay službách i jiných pomluvách. Ze začátku to ale nebylo vůbec snadné a přemýšleli i o rozpadu vztahu. Minimálně půl roku fakt jako se o mě psalo hrozně a lidi si ťukali na čelo, proč vlastně ten Honza se mnou je. Takže teďka už to nějak přecházím a naštěstí už je teďka klid. Společně už si také zažili nějaký ten skandál, kdy v roce 2014 na festivalu v Karlových Varech se s přítelem Lukášem tak opili, že se po divoké jízdě porvali s fotografy. Už na to ale vzpomínají s úsměvem. Pak mi všichni volali, že co jsme se zbláznili, a já říkám, co? A vůbec nevím, o co jde. Pak jsme si to přečetli, já jsem malem odpadl o studu, fakt, ale pak jsem si říkal, ježiš, no tak jsme mladí. A... Bulvár je bohužel součástí Honzovy profese a tak to kluci musí brát s chladnou hlavou. My jim budeme přát jen to nejlepší, brzkou svatbu a jednou možná i dítě. A jsme na konci. Na závěr vyrazíme s naší reportérkou Luckou do pražského tančícího domu, kde se nedávno křtilo jedno nové album. A celebritami se to tam jenom hemžilo. Lucka se jich zeptala na jejich letošní dovolenou. Věřím, že se vám premiérový díl Paparazzi líbil a už nyní se stejně jako já těšíte na ten další, ve kterém mimo jiné uvidíte Lucku Vondráčkovou, Daru Rollins nebo Dominiku Mesárošovou. A nezapomeňte, i vy jste součástí hvězdného nebe. Kdyby tomu tak nebylo, žádné hvězdy by nebyly. Tak krásný zbytek večera. Ani v létě nezapomínáme mapovat akce, které by vás mohly zajímat. V době dovolených je obtížné dostat na pár metrů čtverečních aspoň 3 celebrity. Tady se to ale rozhodně povede. Hudba, dobré jídlo a chlazené drinky nalákaly velký počet známých osobností. Někteří mají dovolenou za sebou, někteří se na ní teprve těší. Byli jsme na týden na Valašsku, odkud pocházím, to máme chaloupku rodinou, tak tam jsme trávili s dětma týden a ještě se tam na týden chystáme. Dneska jsem celý den koukala, prostě kam bych mohla odjet, no tak nevím, ještě možná to bude Sicílie, možná Španělsko. Nebyl a plánuju
tentokrát výjimečně, že sednu do auta, rozjedu se směrem Rakousko, Itálie a skončím někde ve Slovinii nebo v Chorvatsku. Jsem v tančícím domě na křtu desky Lenky Graf. Pojďte se s námi podívat, jakou náladu mají naše celebrity. U dovolených jsme ještě zůstali a vypátrali, zda nějakou celebritku můžeme na dovolené vidět i nahou. Samozřejmě na dvěstnický pláži, protože tam fouká vítr a když se necháte plavky, jak vám zima na zadek, že jo? Já se většinou opaluju bez, ale eventuálně bez všeho. Takže já nemám ráda moc ty šňůrky a takový trojúhelníčky po svém těle, takže se opaluju opravdu jako nahatá. My jsme jezdívali do bývalé Jugoslávie a tam jsme jezdívali na jedno místo ke známým a tam za rohem byla taková jako nadivoko nudopláž a bylo to příjemný. Tak jako když vylezete z vody a nemáte mokré plavky, to teda zrovna taky nemusí mít. No a vám všem, ať už máte podovolené nebo teprve přední, přejeme z paparazzi hezký zbytek léta.